Dámy a pánové, vítáme vás u další epizody Hypecast podcast. Já jsem Martin. Steak. Pokud nás dnes nesledujete, podívejte se na náš Instagram, protože tam dáváme každý týden nový rozkaz ze všech epizod, ale také našem Instagramu, co už jsem říkal, TikToku a všech našich streamovacích platformách. Starý obsahovým kousku nenaučíš, má naučený nějaký úvod. To určitě jsem, já taky jsem, najdu na to Hero Hero a tam už jako zůstanu taky v té leně a kdybych měl změnit jedno slovo, tak to celý poseru. No. Ale tam se určitě taky podívejte na naše Hero Hero, protože tam s každým hostem dáváme bonus, ještě tam jsou epizody o několik dní dřív, víte, kdo přijde, můžete se ptát na otázky. My na ně pak tady dáme větu. Teď jsem to přesně říkal. O kolik dní dřív? Co o kolik dní dřív? To vychází na Hero Hero? O 2, 3, úterý. Prostě o několik. Ano, je to tak. Je takhle, my už je máme hotový dávno, ale dáváme to tam v úterý. Každopádně, dneska bychom si rádi pozvali a pozvali. Já jsem s tou úplně zmatený, že jo? My jsme totiž dlouho v podcastech neměli baby, holky. A teďka poslední dobou máme jenom ženy. Jako docela často, no. Poslední 3. Každopádně, máme tady nejznámější učitelku České republiky, holčinu, která, když sečtete její sociální sítě, tak má přes 1 milion fanoušků. Já jsem teďka koukal jako na TikToku přes 700 000, na YouTube přes nějakých 130 000 a přes 200 nějakých 20 000 už teďka tak má na Instagramu, což už jsou jako hodně velký rance, když to takhle sečtete. Takže s takovýhlema velkejma k nám zavítala Andrejka Julien na Instagramu, Andrea Nguyen. Ahoj. Ahoj. Dobrý den, paní učitelko. Dobrý den. Takhle, ještě než se jako přesunu na otázky, tak vždycky mi, takhle, hele, když jsi kluk prostě ve škole, tak jsi dost často jsou puberta, hormony. Bylo do tebe zamilovaných hodně kluků, jako ze třídy nebo tak? Nebo koho jsi vůbec učila ještě teda, než se přesunu na otázky? Tak, já jsem učila 2. stupeň základní školy, to znamená kluci od 6. do 9. třídy. A potom vlastně jsem měla ještě gymnazisty od prváku do čtvrtáku plus maturanty, jako normálně. No tak když s těma klukama lomcuje puberta někdy kolem 7. 8. třídy, tak. A potom jak jsou větší, tak kolem toho prváku, druháku na tom gymplu. No, tak. Kubu, to nepřišlo doteď. Pora. Každopádně, aby jsme se teda vrhli na otázečky, které tady máme, tak jsme se vůbec chtěli zeptat, jak to jako vnímali třeba kolegyně, že si začala být jako úspěšná na tom TikToku a jak tohle to vůbec jako začalo? Tak začnu úplně od začátku. Začalo to v době koronaviru, kdy se zavřely školy, nikdo nevěděl, co bude. A tak já jsem se prolítávala sociální sítě. To bylo tenkrát ještě, když se vůbec ani neučilo jako dálkově, jako přes online. To bylo, že jsme vlastně dávali jenom úkoly těm dětem a jednou za týden nám měli poslat hotový rozpracovaný úkoly a my jim to měli oznámkovat, ohodnotit. Takže jsme sjížděli doma sociální sítě, koukali jsme na televizi, že jo, projížděli jsme novinky.cz, prostě co, kde řekne jako ministr zdravotnictví. No a nějak mě zaujal ten TikTok a napadaly mě videa, co bych mohla natočit na daný trend. A já jsem si vždycky říkala, ne, kašlu na to, nebudu to dělat. No a jak šly ty dny, tak fakt jsem si ho stáhla, jakože na svůj účet, jakože na ten, na který točím teď. A natočila jsem tam video, že chci zbořit mýty o učitelkách. A už to první video mělo přes 600 000 hlédnutí během 2 dnů. První video 600 000. Okay. Jo. A TikTok. Kdo ví, jak to funguje? No ale tenkrát, to bylo rok 2020 a někdy leden, únor, kdy jsem začala a tam vlastně bylo jenom 30, maximálně 40 tvůrců, takže když jste si stáhli TikTok, tak vlastně jak jste jeli prostě swipovali, tak jste viděli jenom těch 30, maximálně 40 tvůrců. Dneska už tam máte strašně moc věcí a už ten algoritmus vám to vyplivne, co chcete vidět nebo na co dlouho koukáte. Takže já jsem se tím pádem dostala do povědomí hned těch Čechů, protože byli doma, že jo, swipovali. A pak jsem začala natáčet dál. Ten TikTok se mi rozjel a nějak jsem tomu pořád nebrala nějakou tu váhu. Pak se vracelo zpátky do školy. Já měla nějakých 30 000 sledujících na tom TikToku. Bála jsem se, protože jsem na soukromé škole, která se jakoby zakládá hodně na tom věnovat se těm dětem. Ty učitele si tam vlastně paní ředitelka vybírá opravdu jakoby hodně, jo, aby to bylo fakt ty učitele, aby se těm žákům víc věnovali, aby to nebylo taky, no, máš 5, nezajímá mě to, ale aby jasně, bylo... Jasně, chápu. Takže je to taky family friendly ta škola. A jsem se toho bála. Ale naštěstí paní ředitelka mi popřála hodně štěstí, že pár videí viděla, že to je super. A co se týče kolegů a kolegyň, tak tam nevím úplně u všech, jak to brali, ale vím, že moje nejbližší kolegyně z kabinetu, tak ta říkala, já nemám sociální sítě, na ně nekoukám, ale vím, že natáčíš, dcera na tebe kouká a je to fajn, já ti fandím, je to skvělý. Takže jako negativní reakce nebyly. Tak ono, ty jsi ani nedělala žádnou kontroverzi, že ty jsi prostě jako něco přibližovala i pak těm žákům. Jo. Duševně choré zabijáky a ty věci. No, tak jako snažila jsem se, že dělat ty trendy. Jasně. Potom jsem se snažila, že dělat nějaký dějepisné zajímavosti. Pak jsem se snažila ukazovat, spoustu žáků mělo nějaký problémy a psali mi, že je normální, že učitelka udělá tohle a tohle. No není normální, tak na to natočím video. Že to, že jsem se snažila takhle jako být ta friendly učitelka. Takže možná tím, jak jsem korespondovala s tou školou, soukromou, že family friendly, tak i ten content, tak proto možná asi to nebylo taky, že by jim to vadilo. No. Mně přijde, že v tom covidu tak docela dost učitelek si založilo TikTok a začalo tam točit a některý z nich se taky stali jako známější. Já si nepamatuju jména, vím, nějaká blondětá taková. Jo. Ona byla první. Aha. Ona byla první a tam jakože, když jsem viděla nějaký video, vím, že ona natáčela, ne jakože nějaký, že by učila něco nebo ukazovala, že škola je špatná nějaká nebo to. Ale natáčela tam něco a tam mě to utvrdilo, já jdu taky do toho. Je tady taky starší paní, jako pardon, ale jako, že tam není jenom prostě 15letý jako ty děti, jo, ale že tam je prostě taky někdo jako v mém věku. Kolik ti je? Mně 29. 26, starší paní 29. Ale jako, ne, já to myslím tak, že tam byly jako ty náctiletí, že ten TikTok byl za začátku brán jako, že to je pro děti, ne? No, takže, což z těch 30-40 tvůrců tam byly, jako převážně ti 18letí, 15letí. Takže když jsem viděla tu paní, která je asi stejně stará jako já, tak jsem si řekla, a jdu do toho. Jo, takže proto. A potom později vlastně jsem začala už budovat jiné sociální sítě, jako je Instagram. Ono to pomalu samo nějak jako samovolně přecházelo z toho TikToku. Mně přijde, že lidi to mají tak, že ty, co začnou na TikToku, tak pak přejdou na Instagram a pak do z nich se snaží ještě přejít na nějakou monetizovanou platformu, což je YouTube už od začátku. Ale ne každému se to podaří. A proto jako i já, když jsem se dneska ještě jako zpětně díval na ty sociální sítě, tak jsem říkal, jo, YouTube, vím, že ho máš, vím, že tam točíš a najednou vidím 130 000 odběratelů. A mě to zarazilo z toho důvodu, že vím, že jsou jako TikTokeři, kteří si založili YouTube a mají tam třeba, a to jsou TikTokeři, co mají 1 000 000 lidí na TikToku a na YouTube mají třeba 12 000 odběratelů, že jo? Takhle, bez TikToku bych nebyla nikdo. Jako teďka začít na YouTube nebo prostě celkově na Instagramu je hrozně těžký, že jo? A já jsem chytla tu správnou vlnu toho TikToku a manžel mě do toho jako začal furt, pojď si založit YouTube kanál. Jo, takže veškerý vlastně to, co tam natáčíme, tak to je díky manželovi, on má ty nápady, on jakoby mi radí, že co mám dělat, taky můj osobní manažer. A i stříhač. Jo, stříhá všechno on. To a kameraman. Když tak si schovají účtenky, jo? A právě taky jsem si myslela, že tam bude strašně málo, ale já jsem si založila ten YouTubeový kanál a měla jsem tam kolem 4 000 odběratelů. Natočila jsem 3 vlogy a pak mě to přestalo bavit. U těch TikTokerů je právě hrozně těžký, protože oni jsou zvyklí na ty vysoké čísla. Vydají video na TikToku a hned to má 700 000 views. Vydají na YouTube, musí se s tím srcat, že jo, než to sestříháš, než to uděláš, tohle z toho, a mají na tom 2000 zhlédnutí. Po první, po druhý, po třetí, pak se na to vykašlou. Nemají takovou tu motivaci, protože ten TikTok je takový ten tahoun, že najednou mám tolik čísel na každém videu a na YouTube ne, tak se na to vykašlu. Já jsem se na to taky vykašlala. A pak po 3/4 roce jsme to rozjeli znovu. A vlastně teď to táhneme od března nebo od dubna v kuse a během toho dubna do teď. No, vlastně ano. Tak za ten rok máme nějakých 130 000. To je super. To je hodně slušný. 130 000 za rok je hodně slušný. No. Jo. To jsme fakt jakoby setrvali, vydrželi, začali jsme těma ochutnávkama. A teďka jedeme vlogy každý den. Já věřím, že březen jedete každý den. No, my jsme jeli od vlogu, jako od vlogmasů, takhle. A od té doby to držíte? Jo. Jako od prosince? My jsme nevěděli, ano, my jsme nevěděli, že to bude mít takový úspěch. Mě to napadlo, uděláme jaký kalendář, prostě, jak když rozbaluješ čokoládky, tak uděláme od 1. do 24. prosince. To už tady několik youtuberů mělo. Tak jsem řekla, tak dobře, tak mám tady maminy, protože mě sleduje strašně široká škála lidí. Mě sledujou děti, protože jsem učitelka. I vlastně studenti do 19 let, že jo. Tím, že už natáčím 3 roky, tak už jsou dospělí i dneska někteří. Potom mě sledují samozřejmě maminky, protože mám děti. A maminky dvojího druhu, protože mám 7letou dceru, takže ty starší maminky. Mm. A potom mám ještě roční dítě, takže ty mladší 20letý maminky třeba. Ty starý paní, ty 20letý maminky. Starší paní, ne starý, starší musíš. A potom jsou tady ještě babičky, které hlídají vnoučátka. Taky mě sledují, co vím. Takže... A i chlapy. Asi. A i chlapy, ano, asi určitě. Takže jsme to dělali takhle ty vlogy, že family friendly, ukážeme, jak žijeme, jak to bude a to. A nechali jsme to těch 24 dní v tom prosinci, všechno to bylo fajn, super, ale ty čísla a říkali jsme se, ty kráso, to je hustý, jako. Že to tolik lidí zajímá, jak žijeme, protože přece jenom na TikToku jedeme trendy. Nějaký ten lip-sync, že málo kdy tam něco řeknu, naučím je něco, ale nikdo neví o tom, jak žiju, že jo. Mm-hmm. Takže strašně mě zaujalo to, že kolik lidí zajímá to, jak vlastně žijem. A strašně velká vlna lidí mi psala, musíte pokračovat, my to chceme, prostě my jsme závislí, my nemůžeme. A teď normálně byla i petice na TikToku, kdy normálně jako natáčeli děti. Jo, že prostě přidejte se, natočte na ten sound, ať to Andrejka vidí, ať se to k ní dostane, ať pokračuje a to. Tak jsme začali pokračovat a už je to... No, 4 měsíce. 4 měsíce, 120 videí a víc. To je no, super. To je dobrý. Má jsme dobrou mzdu? Dám mu najíst teplý jídlo. Stačí. No a co se týče toho úspěchu, jak na to potom vůbec reagovali tvoji žáci? A jak na to reagují teďka, jestli jste nějak v kontaktu? No, tím, že jsem teďka na mateřský, takže je to takový to. Když jsem začínala, tak... Ty tady máš sebou manžela. Jsi dneska bez večeře. Spadl ti telefon, bez večeře budeš. Budeš stříhat celý večer. Kdyby se si říkali, co to je za ty rány a co se to děje, jako... Cíží bunda a tak, no. Ano. Jako. Ano. Neposeda. No. Teď vůbec nevím, bavili jsme se o tom, jak vlastně vůbec na to reagují tvoje děti. Tím, že jsem na mateřský, tak dlouho jsem nebyla ve škole, takže jako nevím. A když vlastně jsem ještě nebyla, neměla takový sledující na TikToku a všude, tak jak jsem se vrátila do školy, tak ty děti byly samozřejmě wow efekt, jako paní učitelko, vy natáčíte, pojďte se mnou taky něco natočit, že jo. Tanečky. No, tam je GDPR, takže jsem řekla, jo, ale nebudete tam vidět, prostě vždycky musel být otočený třeba, nebo to. Jasně. Některé videa jsem měla s dětma třeba, ale to jsem samý písemný souhlas rodičů. Aha, jasně. Takže a to prostě samozřejmě souhlasili, potom jsem vlastně měla třídu, byla jsem 3 dny, za mnou chodili. Já jsem tak strašně jako rodiče, jsem tak strašně šťastná, že má vás, protože právě já jsem ukazovala na tom TikToku v tu dobu, jakože co je špatně v těch školách a tak, takže byli rádi, že mě mají. Zatím to bylo dobrý. Potom, jak by ty čísla začaly stoupat a tak už se i samozřejmě objevovaly nějaký negativní... z řad vlastně nějakých studentů, třeba jedné studentky, kdy vlastně jsem jí nedala 1 na vysvědčení, dala jsem jí 2, protože tam vůbec nechodila, tak nějaká pomsta a začala prostě jako do mě jet a komentovat mi nějaký videa jako špatně negativně a fakt, to. Až takhle, jo? Jo, bylo to, ale jako ta 2, to mi poradili i kolegové, všichni včetně paní ředitelky, takže to no, takže to jako, no, buď ráda, že nemáš 3. No, takže to jako byly tam negace a potom samozřejmě Bůh ví co ostatní jako žáci, kterým jsem nevyhověla tak, jak by oni si třeba přáli, tak samozřejmě jak si to vybijou na tom učiteli. A ona Slava, tak budu psát negativní komentáře nebo budu šířit jakoby falešné věci. Mm-hmm. Takže se to potom samozřejmě nějak rozkřikne. No, tak jako byly nějaký negativní samozřejmě. A tak to má každý, že jo? To se stane. No. To nás právě zajímá, jak to měla třeba jako komunita rodičů. Jestli jako, protože jako některý lidi nemají rádi, když je někdo jiný úspěšný, tak mě zajímá, jak to třeba vnímali právě některý ty rodiče, nebo jestli to bylo jako pozitivně braný všechno. No vzhledem k tomu právě asi možná díky tomu, že jsem učila na té soukromé škole a ty rodiče byli trošku jako inteligenčně na vyšším levelu, jak to říct slušně, tak přáli mi to právě. Mm. Jo? I teďka máme vlastně souseda, který bydlí naproti nám, tak jsem učila jejich syna a ten v pohodě. Jo, já vím, on říkal, že jste ho učila a vy natáčíte a to je super, takže jako bylo to všechno v pořádku. Možná, kdybych učila na státní, kde jakoby je ten mix těch rodičů a všeho, tak možná by tam nějaká jasně. Negace byla, ale takhle ne. Tak to by si asi jako i stěžovali té paní ředitelce, jako nechce, aby nás učila ta paní učitelka, když platíme za to dítě, že jo, školní. No jasně, no. Takže to bylo to pozitivní všechno. Od stres, teda aspoň nevím, co říkají, třeba doma říkají něco jiného, já nevím. Navenek tě chválej. No, já. Aspoň, že tak. Hele, když se vezmeme přímo tu tvoji tvorbu, co bylo tak to největší, nejúspěšnější video, co tě tak pušlo v té tvojí tvorbě? Jako tam jich bylo docela, jako skeče asi na učitele. Jakube, neusmívej se. Porad, ta otázka tady padne. Hele, skeče na učitele, protože skeče byly nejvíc jakoby v roce 2014 nějak, 15, že jo. Ale kdo udělá skeč na učitelku? Když to udělá učitelka, tak to má přece úplně jiný grády, že jo. Takže ty skeče asi na učitelky, jak kdyby učitelka učila takhle, nebo kdyby, jo, jsem dělala srandičky, tak asi tyhle na TikToku. A na Instagramu nějaký family friendly, kde jsou děti, no. Ty tě nejvíc pušly, tyhle ty? Že to jako i sdíleli? Děti. Jo, tvoje ne, děti. Jo, já mám se ty jako děti ze třídy. Ne, moje děti. Budeme si počívat na videa. Řekneme, brácho jen má 4. No, tak ježišmarja. Myslím, že to otevřít školku. Polídáte mi děti? Ne. Já už mám brácha, ale má 4, jako kolik mám mít ještě na videu. Já jsem jednou v životě držel dítě v ruce. Fakt? Já se dětí hrozně bojím, že počkej, jako fakt? Jo, jednou v životě. Já se hrozně bojím, že těm dětem něco udělám, že je chytím. No a právě, že ty děti mají nejvíc, jakoby, jsou gumoví. Mají to vás, protože jak oni spadnou nebo to, tak oni jsou gumoví, aby klidně se nic nestalo, aby přežili, ne? No, proto já jednou v životě mě, ani někdo to byl, někdo mě strčil dítě, ať ho to, a já jenom, a takhle jsem měl to dítě, jenom říkám, ty vole, já už budu mít svoje děti, já se jim do štěst asi nedotknu ani, abych jim proto něco neudělal. Proto si nechtěl vzít to dítě, jak jsme byli na té, jak jsme měli ty závody na těch kolech a tam nám dali ti rodiče to dítě a ty si to nechtěl vzít, to bylo kvůli tomu? No, já se bojím, že tomu něco provedu, že to chytím, něco mu zlomím, ty vole. Tak já děti nemám, tak já nevím, viď? Jo, Martě, se na to koukáš, musíš mu to hned po narození takhle šoupnout a ať se stará týden v kuse. Jo, ať se naučí. Léčba šokem. Jo, ale hele, jak si to teď představuji, že já budu takovej ten vtipný táta. Takže já už se těším na to, až budeme mít dítě a já budu s ním vymýšlet nějaký bejkárny. No, tak to si počíná 7 let minimálně. No, pohoda, tak ještě 7 let. Ale já vůbec nevím, jak to právě bude vnímat Martě, že jo? Protože podle mě ona bude taková jako opatrná. Jo, to je přesně u nás. Já jsem opatrná, manžel to je blázen, ten ho tam bere, ho tam šejkuje, udělá mu otočky ve vzduchu, já vždycky trnu, ježišmarja. Teď na tenhle podcast kouká ten ospod. Okay. A je to tak, že jako když máš to první dítě, tak jsi na něj mnohem víc opatrná než na to druhý? Tyjo, u mě je to trošku jinak, protože já jsem měla Nelinku strašně brzo, ve 20. A tam, jak jsem byla jako mladá máma, já jsem vlastně ještě studovala vejšku, já jsem chodila na denní studium na vejšku, i těhotná, jsem se tenkrát nevešla už ani jako do lavice, se pamatuju, s pupkem. Rodila jsem super v létě, takže jsem mohla se vrátit do dalšího toho ročníku, až když na lince byly 3 měsíce, takže to už mohla být na hlídání u babičky. Aha. Ale vzhledem k tomu, že jsem byla taková mladá máma, měla jsem v hlavě hlavně studium dostudovat, tak jsem to úplně tak nehrotila. Neříkám, že jsem se nestarala, to ne, ale asi jsem to tak nehrotila. Zatímco teď jsem starší a už jsem víc to vnímala, že to je miminko moje a tak mám větší strach teďka. Jo, takže naopak. To máš takhle. Ale zase, kdybych asi měla teďka první dítě a třeba za 2 roky další, tak třeba je to jinak, že jo. Když se to vrátíme zase zpátky k otázkám, teď už nastane. Co jsi vůbec říkala na takový ty reakční videa, jak někteří influenceři dělali, takový ty reakce třeba na ty tvoje prsa, a na, tak, nebo jako na tyhle ty věci velký, protože i já jsem točil na to asi 2 videa, že jo. Duševně chorý zabiják. Já už jsem to říkala jednou, ale já přísahám na svoje děti. Já jsem vůbec nevěděla, že to tam tak jako jde vidět, jo, ty prsa. Když to stříhala, ne, to video. No ale vidíš se každý den v zrcadle. Chápeš? To prostě, a ještě jsem měla rolák, jako, jo, to bylo takový, tak vidíš se každý den v zrcadle, tak nevíš, když přibereš třeba, tak vidíš to maximálně na váze, ale jako, nebo na oblečení, že tě něco těsný, ale jako vidíš se každý den, že jo. Já jsem si dala na ten stůl ten telefon a ještě jsem byla těhotná do toho, tak samozřejmě, jo. Takže jsem tam něco natočila, stříhala jsem to, dala jsem to ven. A pak jsem viděla jednu reakci právě nějaký holčiny na to. Pančuku, máte tam něco tam říkala, prostě takhle to. A já jsem si pak uvědomila, tyjo, asi jo, no. A pak manžel, ty vole, jsou kozy. A Kuba, mám views? No, pak jsi to vlastně natočil ty, že jo, na to. No to moje video má třeba 1 milion, jako. Přes 1 milion má, ale tak kdo by do toho na YouTube, ne na ostatních platformách, nevím, kolik má na ostatních. To nevím. No, takže to bylo úspěšný. Pak máš ještě druhý, ne? No tak když mám milion, tak jsem si našel nějaký další video, které vidět a zeptal jsem se na něco jiného. No takže, ale potom už, tak jako už jsem to nějak brala sportovně, říkám, tak proč ne? Tak Andrea Nguyen nejvyhledávanější searchbar na TikToku. Tak dobrý, no. Jo, bylo to? Jo, je to doteď. Jako u nějakých videí, furt to tam je Andrea Nguyen všude, nejvyhledávanější na TikToku, Andrea Nguyen a prdel ještě tam bylo. Ještě to bylo prdel. Jo. Držíš si první dvě příčky, jo? Jo, držím. Už, ale byla jsem i nad Shopaholic Adele, takže to bylo dobrý. Že to se kde najdeš, jaká je vyhledávanost? Nevím, tam klikneš na TikTok jako na vyhledávání a tam se ti to zobrazí. A nebo u mých videí, tak tam máš nahoře co nejvíc nejvyhledávají nejčastěji. Tak já to zkusím najít, jestli mi to ukáže, když napíšu Andrea Nguyen, jestli mi to napíše cecky. Nebo takhle, já jsem to tam nepsal. Není na nějaký moje... Fakt? Jim je druhý a duševně chorý zabiják je třetí. Pak je Tommy Edit. Co je Tommy Edit? Jo, to je, dělej edity na mýho syna. Tommyho. Jo, jo. Depilace. No. Co? Andrea Nguyen depilace. Proč? Já nevím. Tak asi... Jo, to je asi... Asi depilace. Jako no hele, napiš Andrea Nguyen depilace první věc, tak seš ty v plavkách. Za 200 000. Děkuješ. Super. Tam asi bude i hashtag Andrea Nguyen cecky. Stopro. Takže ty jsi viděla ty videa, i co jsem točil já, anebo ostatní youtubeři, nevadilo ti to nějak? Neurazilo tě to? Ne, já jsem pro každou prdel. Když tak řekni ho potom. Ne, já jsem trošku taková bláznivá paní, takže dobrý. Jo, dobrý, pohoda. Já jsem pro každou srandu, já nejsem úplně, tak já si umím dělat sama i se sebe srandu, takže. To je hlavní. No. A nevíš, jestli ti potom nepřišli třeba nějaký nový followers nebo takhle, nesledovala jsi to? Netuším, upřímně, to fakt. Asi se dostala do dalšího povědomí lidí, no. Asi tam bylo poměrně větší množství mužského osazenstva možná. No a co týče těch tvých videí, dáváš si na něco pozor, co ukazuješ, neukazuješ, aby jako to právě nezbuzovalo tu kontroverzi? No, musím samozřejmě, tak jako nechci úplně spadnout do té kontroverze, ačkoliv někteří třeba na TikToku komentáře tam byly, ježiš, ty už začínáš být jako tato kontroverze a tato kontroverze, ale nemyslím si to, tak jako už samo o sobě kontroverzní je, že učitelka natáčí na sociální sítě, jako upřímně, že jo. Jako není to úplně taká ta kontroverze jako bizár, ale bizár na té síle bizárnosti. Svým způsobem to zvláštní je. Jako, co se budem, že jo. Je to přijde v pohodě třeba. No tak už v dnešní době. Ne, dneska jo, no. Jako možná před těma 3-4 rokama, no, tak to asi bylo taky jako... A hlavně TikTok, jak byl branej i tehdy, že vlastně ten TikTok nebyl branej pozitivně. A nebyl branej pozitivně. A nebo tiktokeři, že jo, teď už je to taky trošičku jiný, nebo je to trošičku posunutý, že jo. A ono, hlavně u těch tiktokerů, který mají ten přesah i na ty jiné sociální sítě, jako jsi třeba ty, že jo. Že jasně, pokud někdo skejse na TikToku a zůstane tam, tak chápu, že může zbuzovat u některých lidí kontroverzi, ale že když... Málo kdo si dokáže udržet potom tu pozornost, když právě nerozšířují ty ostatní sítě sociální a potom už fakt jako natáčí kraviny. Si myslím. Jako, že no, musíš to potom přiživovat furt, no. Právě. A potom už jako neví, co by a potom se z nich jako stává ta kontroverze, no. Vzhledem k tomu, že máme 3-4 sociální sítě z Hero Hero, když to můžu používat jako sociální síť, tak jako už není úplně čas dělat furt jenom kravinky, ale opravdu tam je ta práce, což vy sami víte, fakt se to jakoby naplánovat dopředu a co jak, a aby to dávalo hlavu a patu, že jo, nemůžeme prostě jen tak něco. A jak jsi se ptal, samozřejmě musím si dávat, že jo, pozor, co natáčím, co dávám ven a co ne. A i ohledně, jako, furt to bereš jako třeba z toho učitelského pohledu, nebo už to bereš spíš z toho influencerského pohledu, na co si dát bacha a na co ne? Z toho influencerského, z maminkovského, ale i z učitelského. Tam jakoby fakt je ten filtr větší, jo, že třeba musím si dávat pozor, třeba co dávám ven, jakože ohledně třeba alkoholu, příklad. Jasně. Jo, protože tam fakt jako mě sledují i děti malí, že jo. Nebo co se týče jako nějakých návykových látek, ačkoliv žádný neberu, ale jo, tady ty věci prostě, to je moje prostě stopka, že to fakt ne. No jasně. Hodně jako úzký soukromí si taky pořád, ačkoliv to tak nevypadá, tak pořád si to tam v rámci možností jako nechávám jakoby pro sebe. Jo, tak ono to může vypadat, že člověk tam dává všechno, ale tak ty si to určuješ, no, jo? Jako, jo, vlogy, ty denní, co děláme, tak děláme převážně z toho celého dne, ale ty vlogy mají 15 minut, ale den má 12 hodin, že jo, jako, když počítám to. Takže tam není třeba úplně všechno, že jo? Čiže furt máte nějaké jako tajemství. Jo. Těch je, zbytek najdete na OnlyFans. No to mi taky všichni píšou, kdy už bude OnlyFans. Větší baráček pak bude. Tenhle tak ještě to nebude. Nebo? No, tak jako, ty bys na mě hned udělala reakci, že jo, na Hero Hero potom. A to bys musela zdarma přístup. Já se kupuju, když to dělám ty reakce. No to je jedno. Každopádně, teď bych se přesunul zase zpátky k tomu, těm učitelštějším otázkám. Zajímá mě, jestli ty jsi byla třeba učitelka, která dávala i jako poznámky, případně jakou třeba nejšílenější poznámku si dala. A jestli se učitelé třeba předhání v tom, kdo dá jako bizarnější poznámku. Poznámky jsem snad nikdy nedala. Ne. Fakt ne. To jsi měla tak hodný děti, nebo prostě nedáváš poznámky? No jako všechny děti jakoby jsou hodný svým způsobem, protože když dítě zlobí, tak musíš najít tu příčinu, proč zlobí. Jasně, jasně. Já když to vem takhle jakoby fakt odbornějc. Poznámky jsem nedávala vůbec. A jestli se učitelé předhánějí, tak to nevím. Třeba moje maminka je učitelka a ta jako poznámku je skoro každý druhý den. To mi říká, já jsem skoro poznámku, sakra. Ale jako nebylo to žádný bizární. Jako vím, že si natáčíš nějaký ty poznámky ve škole. Ne, nedala jsem žádnou poznámku, že asi zklamu, bohužel ne. No. Pohodě. Ne, mně totiž přijde, že i jak vlastně natáčím tu sérii s těma poznámkama, tak dost z nich jako se opakuje, že třeba podle mě ty učitelé tomu jdou naproti některý, že prostě naschvál přinesou vycpanýho orla nebo něco a podle mě čekají, až si to někdo vezme do ruky, aby mohli napsat tu poznámku, že honí holky s ptákem v ruce nebo něco takového. Mariano, tak jako je, asi je spousta učitelů, kteří se hledají jenom to, no, nějaký taký trošku zábavu té práce, no. Ano. Mě by to možná i bavilo vymýšlet jako šílený poznámky. Fakt jako vtipný, ale že by to nebylo jako nic. Ale že bys ty děti musel něčím učit. Něčím? Bude učit životem, že je život těžkej, že prostě budou dostat poznámky. Tuhle otázku jsme tady nakonec jako nedávali, ale bavili jsme se o ní jako s Martinem, jestli jako bys tam třeba prozradila, co se děje za zavřenýma dveřma zborovny. Ty jo, to jestli se tam hodně drbe. Hele, teďka už neučíš, tak jestli můžeš něco pustit ven. To nechcete vědět. Chceme. Povídej. Hele, drbe se, no. Hodně. Jo. Ale jako takhle. Když někdo prostě má třeba špatný prospěch, tak ano, řeší se to. Hele, má i u tebe třeba špatný prospěch, jak to udělat, tohle z toho zlobí, zlobí, ježiš, ten mě dneska nasral, ježiš, ten je, jo, a ten byl zase nějaký hodnej dneska a to. Potom jako se tam dokonce mezi sebou dávají různé věci, dostala jsem třeba sazeničky jahod, protože jeden vlastně kolega třeba něco, to má zahrádku, dal mi sazeničky jahod jen tak, potom se tam rozdávají různý dárečky a to. Jako děje se tam toho spousta. Ale jo, drbe se tam. Ale jakoby, myslím, to asi v dobrém vůči těm žákům, protože furt je lepší vědět o nich něco navíc, protože ty učíš jenom 1, 2 předměty maximálně, že jo. A když fakt máš problém s nějakým žákem, tak chceš vidět, jestli je problém v tobě, jestli si ho neumíš ty sám jako korigovat toho žáka, nebo jestli je problematický v ostatních hodinách, že jo. Takže to je jakoby fajn na jednu stránku, na druhou stránku, ale to bylo všechno v rámci jako nějakých mezí. Jasně, jo, jasně. Že to nebylo jako nějak. Takže to i takhle řešíte? Jako jo, že, jo. Že to není o tom, že jako ten učitel takhle vypne a už se ty dětem jako už je nemá v hlavě vůbec. Ne, řeší se to hodně, no, protože ty vlastně přijdeš, jo, ty jsi tam třeba 45 minut, jdeš do zborovny a furt ti to jde v hlavě. Jako když třeba teď skončí podcast, tak taky třeba 5-10 minut ještě jakoby furt to nějak zpracováváš v hlavě, že jo. Tak to je to samý s tou hodinou, že jo. Teď ti někdo tam naštval, teď prostě něco se stalo, tak jdeš do toho a do té zborovny a řekneš to, že jo. Chápeš, takže nejde úplně takhle hned vypnout. A od kdy ty učíš? Jako v kolika letech jsi začala učit? Já jsem začala učit ještě na vejšce. To jsem ještě studovala, byla jsem na částečném úvazku, byl rok 2019, myslím. Takže 5 let. No. Zůstali ti v paměti jako žáci? Nebo jako, ne, asi ne všichni, ale jako třeba některý, že si myslíš, že si je třeba budeš i pamatovat jako třeba 10 let, 20 let? Hele, ty prvotní, když jsem začínala a oni byli třeba v 9 a potom odešli pryč, tak to už vůbec nevím upřímně, protože to jako, já jsem si musela zapamatovat najednou prostě třeba 200 dětí, že jo? Takže prostě to ne. Ale pak mám samozřejmě, který jsem učila od 9 do až do maturity. Tak to si pamatuju všechno samozřejmě. Všechny? Jo, jasně. Fakt jo? Ano, jménem všem, protože ono to vlastně, ta soukromá škola byla v tom skvělá, že ty třídy byly malý, že jich bylo třeba 15 ve třídě. A více ses mohl věnovat těm dětem potom jako učitel. A pamatuju si je do dneška se ke mně hlásí. Jako. Ale tady bych chtěla zmínit jednu věc. A to je dost důležitý, možná spoustu učitelů se mnou budou jako rezonovat, že paradoxně ty studenti, kteří se hlásí pořád a chtějí mít jedničky a mají jedničky a jsou snaživí a pořád ti jako s prominutím lezou až do zadku, tak potom, když jakoby nechodí na tu školu, tak tě na ulici nepozdraví. Koukají do země a nic. Fakt? A paradoxně ty sígři, se kterýma jsi měl největší, to dával jsi jim třeba poznámky, 5, nadával jsi na ně, prostě byl jsi na něj fakt jakoby přísnej, tak ty se k tobě nejvíc hlásí. Prostě paní učitelko, dobrý den, jak se máte? Jo, a to nechápu. A já jsem si myslela, že to je třeba jenom u mě. Já jsem se ptala třeba mámy a máma říkala, že to je úplně u ní to stejný. Že fakt jakoby vyloženě, neříkám všichni jedničkáři, ale taky ty, co fakt vyloženě se jenom snaží pro tu jedničku jít. Tak to je taky něco k zamyšlení, pokud se na to někdo dívá, jako trošičku to chování není úplně v pořádku. No. Tak možná to je i z toho psychologického hlediska, když těm dětem, kteří jsou problémoví a ty se jim chce snažit pomoct, tak zrovna ty děti to v sobě cítí, že aha, to je ten člověk, co se mi snaží pomoct, tak mají asi nejcitový vztah k tobě, než ten člověk, který jenom to jde přímo jenom za tou jedničkou, ale... Lezou do prda 10 dalším učitelkám třeba. Nevím. A tak to jsou asi možná i potom taky ty lidi potom v dospělosti, že udělat si jenom to svoje přes lokty a svoje a po mě nezajímáš. Jako. Já učitelky zdravím a učitele, teda pokud je poznám, protože já mám hroznou paměť jako na obličeje, ale jako tak učitelky jsme vídali dost často, takže většinou je jako poznám. Ale občas jako když jako mě učila nějaká mladá učitelka na základce, tak to bych asi už teďka třeba ani nepoznal, jako jak vypadá. Že? Ale tam vyloženě šlo úplně vidět, víš, jako že mě vidí, koukají na mě a pak se rychle podívají na zem, aby mě nemuseli pozdravit. Jako a dost mě to mrzí, protože to byly docela šikovní holčiny nebo šikovní kluci a dost mě to jako mrzí, no, že... To se stává, no. Zdravte své učitelky, oni si to pamatujou. Jo, ale ta práce je celkově nevděčná, je strašně moc jako faním všem učitelům, že učí třeba 20 let v kuse a že jsou jako, že existujou, jako, že fakt jako klobouček dolů. Já jsem učila fakt jako chvilinku a byla jsem tak strašně unavená, jako psychicky, no, jako fakt šíleně. Fakt klobouček dolů. Prostě. Hele, jak vůbec vypadá takový den učitelky? Protože jasně, ty si jako odučíš nějaký ty hodiny, někdo může říkat, že učíte, že jako pracujete v úvozovkách 6 hodin denně třeba v té škole, ale vy pak si toho musíte spoustu připravovat, hlavně ten první rok asi, a plus ty úkoly a všechny ty věci, ne? Hele, prvních určitě 5 let minimálně si musíš dělat přípravy. Hele, třeba moje máma ta učí přes 20 let a ta si dělá přípravy doteď. Jako. Ona má materiály, ale furt tam musíš jako přemýšlet. Týdle, protože každá třída je jiná specifická a týdle třeba nejde tohle 100, tak musí vyhrabat materiály, prostě co používala před 6 lety, jo, aby tohle 100. Takže furt tam jsou nějaké jako přípravy, asi prvních 5 let je nejhorších, ale jak vypadá den učitelky, tak jako vstaneš, že jo, jdeš, odučíš si to, já jsem měla třeba, nevím, 4-5 hodin v kuse, pak jsem měla třeba 2 hodiny pauzu, pak jsem měla zase 2 hodiny. A pak přijdeš právě domů a buď, když máš pauzu v té škole, tak si opravíš testy nebo uděláš si přípravy a nebo to děláš potom doma. Jsou předměty, kde to dělat nemusíš, jako je tělocvik třeba, jo, nebo hudebka nebo tak, ale nejhorší je asi ty přestávky, protože žáci mají 10 minut přestávku, ale ty je nemáš. Ty vlastně, vem si, že nejhorší je třeba i v těch školách, když nezůstáváš v jedné třídě, ale že třeba i ty pendluješ mezi těma třídama. Takže ty si sebou bereš notebook, klíče, peněženku, telefon, různý ty učebnice a všechno a jdeš k sobě do kabinetu. Takže to už si ztratil, jakoby, jo, třeba 2 minuty, možná 3, když jsi na velké škole. Pak to tam položíš. Teďka se koukneš, a učím teďka tu třídu. Tyhle musí tohle udělat, tohle, teďka za tebou přijdou 4 holky, nemůžeme psát zítra. Teďka na tebe klepou další rodiče. Dobrý den, já bych chtěl se poradit, protože dcera mi něco to, teďka telefonáty rodičů. Jo, a teďka už najednou a minuta po zvonění, jdu pozdě, musím rychle, ani se nešel na záchod, ani se nekousil do svačiny. Tohle je jakoby nevýhoda asi. Jo, ta velká přestávka tam potom jako na velkou přestávku většinou řešíš s dětma něco, co nestihneš třeba jakoby během té hodiny, třeba nějaké osobní věci, nebo když jsi třídní, tak něco jako je to halus. No. Takhle vypadá den učitelky. Jako. Já jsem byla ráda, když jsem přišla domů. První, co jsem udělala, to manžel se mě vždycky umíral. Jako. Jsem přišla domů a já jsem usnula na hodinu. Já jsem vypla, usnula, pak jsem vstala, najedla jsem se a pak jsem zase fungovala. Protože vlastně, jak seš fakt, jakoby, ono se to nezdá, jo. Ale já jsem i makala ve fabrice za pásem. 12 jsem dělala. Takže vím, jaký to je opravdu jakoby fakt makat a dělat jednotvárnou práci. A nebyla jsem z toho tak unavená, jako z toho učení. Mm-hmm. Protože každá ta třída je jiná, každý je jiný. Protože ty máš v hlavě, že musíš naučit tuhle tu látku. Já vím, že ty ji třeba nenaučíš celou, protože tamhle Pepík křičí, tamhle Marušku bolí hlava, tak musíš teďka zavolat rodičům a tohle. Že nikdy to není úplně tak, jak se naplánuješ. A do toho vlastně ty přestávky nemáš, že jo, nemůžeš se pořádně najíst, furt někde běháš, něco řešíš a to. Je to docela takový náročný, jak na fyzičku, tak i na psychiku. Jako. Já jsem měla hodinky, že jo, a přes těch 7 hodin, co jsem učila, tak mi tam nalítávalo, že jsem dělala 20 000 kroků. Jako. Furt něco lítám, něco dělám, že jo. Jasně. No, tak. Když třeba ty děti ti říkají, že jsou nemocný, že se cítí blbě, poznáš to někdy, že si vymýšlí? Hele, u nás se tam zatím nikdo nevymýšlel. Mm-hmm. Jo, neměla jakoby důvod u nás, ale volali jsme už, já jsem volala sanitku jednou, to bylo taky nepříjemný. To je takový, protože ty je máš na starosti, že jo, ty jsi za ně zodpovědný, to je hrozně. I právně? Jakoby jo, protože je máš, že jo, proto taky další věc, která se řeší, velký téma, který ve školství není vyřešený, a to je, proč učitelé nepouští na záchod. Teď jsem to chtěl říct. Já jsem to někde čet, že to je kvůli tomu, že ty nesmíš je jakoby ztratit z dohledu, že máš zodpovědnost. To je taková šedá zóna vlastně v tom školství, která není doteď vyřešená, a je to strašně jakoby blbě, že jo? Protože ty máš ty děti v té třídě a ty za ně zodpovídáš a ty tam musíš bejt a ty, když pustíš někoho na záchod, tak co se může stát? On může utíct. On může, a to se taky stalo, že utek. Jo, žák potom byl hledaný policií. Ježišmarja. No. A chudák šel na záchod a soukromá výběrová škola. No. A to měl zase doma, že jo, problémy. Jasně. No, potom vlastně na záchodě se cokoliv může stát, že jo, může prostě spadnout, nebo může mu být blbě, nebo neřekne ti něco, jo. Tam fakt je to těžký a ty by si správně měl s ním jít nebo zavolat sekretářku, aby s ním šla ho doprovodit na ten záchod, což je tak jaký potupný, jako jasně, jo, pro to dítě, že jo, jako chtěl bys, aby tam čekala takhle za dveřma sekretářka. Už to bude. Já měl včera mexický jídlo, ještě chvilku počkejte. No, je to takový, nevím, je to nedořešený, no. Takže jakoby v úvozovkách z právního hlediska by se neměly pouštět ty děti bez dozoru na záchod. Ale no to je právní hledisko, ale zase nemůžeš jim odmítat životní potřeby, že? No jasně, jako je pití a jako je tady ty potřeby, no, životní. Takže máme tady nejpodstatnější, reálně nejpodstatnější a nejdůležitější otázku z těch všech, co jsme tady měli. A chceme upřímnou odpověď. Jaká je pravděpodobnost, že při houpání na židli si rozbiješ hlavu? Velká. Jsi si 100% jistá. Nejsem. No, je tady. Už se to někdy někomu vůbec povedlo, že si zhoupání na židli fakt rozbil hlavu? Každá učitelka to říká, ale nikdy se to nikomu nestalo. Ale tam asi není úplně jako... Ne, oni to říkají schválně, protože to je jakoby nejnaučenější. Protože za nich se to taky říkalo. Jako nehoupej se na ty, že tam se rozbiješ. Pokud za ně není vyloženě to pení, když to vezmeme takhle, jo, z té fyzické stránky, tak asi se nic nestane, nebo skříň, že jo. Ale nemělo by se to, no. Jako, nevím, proč to používají ty. A já jsem to taky použila. To je prostě takový to už za to. Zarytý. No. Zakořeněný, no. No. To je... Nám třeba učitelka, co říkala, že když si budeme praskat klouby, takže nám vylítnou šlachy. Že nám z prstů takhle vystřelí šlachy. Já jsem pochopil, když jsi říkal, že když si budeš praskat klouby, tak se ti budou třást ruce. No, oni toho nakecají strašně. A nebo třeba jako když utíkají na chodbě děti, nelítej. Uklouznej a zlomí si vás. No. Jako, taky jako furt zažitý, ale přitom nikomu se nic nestalo, že jo, nikdy, jako tam utíkali. Jak bys debilně musel upadnout na rovný chodbě, aby si zlomil vas. A tam jde třeba o to, že se s někým čuchnou. No, že třeba někdo jde, že jo, a to se stalo, to hlavu o hlavu a chudáci. Tak se zasloužili a zapamatovali si to a už přestali běhat. No nevím, děti. A tak to byl ten druhý stupeň, tam je to ještě dobrý, no. Tam je to dobrý? No, jakože už divoký, že mají už větší ten rozum, ne? Než ten třeba první stupeň. Já vnímám sebe, nevím, hele. Kuba ho nemá doteď, já to má 31. Dvojku schvání jsem dostal až na střední škole, ne na základce. Fakt, jo. Ty krásný. No, takhle, ono to bylo definované jako psychická šikana učitelky, ale... Protože to měla dostat ona, ne? Tu dvojku schování. Ne, on šikanoval. Že já jsem jí prej psychicky šikanoval. On říká, že ne. Ale no, takhle já ti řeknu, jak to bylo. No. Nás debily napadlo v prváku. Ona měla hrozný zpoždění, fakt třeba 20 minut. A my jsme tam byli jenom půlka třídy a nás nenapadlo nic jiného, než se nadat jako černý brejle a stoupnout si za dveře a dělat jako sekuriťáky, že ji nepustíme. A ona otevřela dveře a my jako jsme tam stáli a ona tak uhnete mi a my jsme nemluvili, jenom jsme tak debilové tlemili, tak ona odešla pryč. Tak my jsme řekli, jo, to hustý. hustý. A teď přijde, tak na ní ukážem zadek. Tak se tam ukáže zadek a ona vyšla s ředitelkou. No. Ježišmarja. Tak jsem dostal podmínečné vyloučení. Naštěstí to bylo až v půlce června, takže to podmínečné vyloučení mi trvalo 11 dní. Takže to bylo dobrý, že do konce školního roku. No, to už není moc dlouho. No já vůbec nevím, co bych dělala, kdybych viděla takhle jako ty žáky s těma brejlema. Bych řekla, prostě uhni. A kdyby neuhli, tak prostě bych je prostě předala, tak si tam stůjte. A jak dlouho to vydržíte, třeba bych si dělala srandu, nebo já nevím, jako co bych... To už pak nechci vzdát, ale... Tak kdo z koho potom už prostě neuhneš. Tam už se to dělali taky, ale to je všude. Blbosti, no. A my jsme je měli rádi. My jsme to udělali, protože nám to přišlo vtipný. To nebylo, že bychom je chtěli dělat na schvály. To jako dítě neřešíš, prostě máš jinou mentalitu v tu chvíli, prostě neřešíš. Prostě neumíš vcítit do té dospělé osoby. Přesně jako, tak. Jak by ti tobě bylo, kdyby tohle... Nejsi tak empatický, podle mě. My jsme ji pak se všichni jako donesli za to ještě jako kytku a čokolády a takové věci. Tak to je dobře, tak to jste byli dobrý sígři. Ano. A co ty? Schováváš si třeba někdy jako čokoládky nebo nějaký sladkosti, když jsi učila? Když jsem dostávala čokoládky, tak jsem je papala. Papala je. Když jsem dostávala víno, tak jsem ho vypila. A kytičky, tak ty jsem si taky nechávala. Jsou učitelé, kteří si to nejí, já nejím sladký, tak to přerozdávají svým dětem. Já taky jsem dávala svým dětem. A to nebo v rodině si to přerozdělo, protože třeba taková moje máma, tak když učí třeba fakt jako 30 dětí a všichni přinesou jakoby buket, tak to potom rozdává sousedkám třeba. Jo, že jim aspoň dělá radost, protože ona už ty kytky nemá kam dávat. Ona je šťastná za to, že dostane od těch žáků, že jo, něco. Je ráda, všechno, ale tolik to by si musela otevřít květinářství. A zase by to byl dobrý biznis, že jo, na konci roku si dělat květinářství na 2 dny. A nebo si s tím zajít jako ke hřbitou třeba. No. Too much? No to je jedno. Tak v tom případě se ptám na otázku, jak to dělá, že jako, jak si odneseš na konci školního roku 30 kytek domů? No několikrát musela. Autem? No ona parkuje autem tam vždycky před tou školou. Nebo parkovala, ona teďka změnila školu, protože ta škola teď jde do katastrofálních podmínek. Aha. Takže musela změnit práci. A vlastně ty kytky, který vlastně měla, tak vždycky musela třikrát asi šla, no. A potom vlastně ona bydlí v paneláku několik pater, tak taky, no, šla několikrát, si pamatuju, jsem ještě pomáhala tenkrát. Co byste jako učitelky nejvíc uvítali, aby děti dávaly na konci školního roku místo kytek? Obálky s penězma. Paní Štelko, máme vás rádi, tady máte 3000. Hele, není to úplně jako nutný, že jo, něco dávat. A tak dává se. Dává se kytka. Jako ze slušnosti, ano, kytka. Tak když je to třeba 1 růžička, tak jo. A nebo je to super, když je třeba, já jsem měla ráda, když jsem dostala v květináči, kterou si můžu nechat, třeba nějakou orchidej nebo něco. A zase, když dostaneš 30 orchidej, tak zase taky nemáš kam dát. Ale... Takže třeba právě čokolády nebo víno? Jo, nebo... víno určitě. A nebo když už tak jenom 1 kytička, ne buket, protože to už je fakt jako tůmáč, jako. Hele, tak můžeš to dělat chytře a vždycky ten týden předtím, než bude ten konec školního roku, tak nenápadně přineseš ten z Lidlu, pěkně neřekneš, děti, normálně, tenhle ten parmezán a tohleto prosciutto, normálně to by bylo skvělý. Máš třídy A, B, takže to bude víno, čokoláda, víno, čokoláda, víno, čokoláda. A tam olivy na konci, že jo, a to trošku vyvážíš. Ale když jsme se začali bavit o jídle ve školách, tak já jsem teď přišla na jednu věc vlastně. Že ty děti dostávají zdarma ovoce do škol a oni to vůbec nejí a hrajou s tím třeba fotbal, třeba s jabkem a tak, to mi taky přijde. Jako... Já jsem si říkal, že proč jsme to dostávali. No. Hokejisti hráli fotbal, no. Že mi to taky dobrý jako zmínit, že to je jako takový, nevím, třeba, nebo jednou za půl roku jsme dostali třeba takovou tu bedničku, byla tam papája, byla tam ananas, takový ty exotický, jakože to mají děti ochutnat. Ty děti prostě nechci, stejně tam Sprite a kolu a to mi stačí, to je sladký taky. Jasně. Jo, že tam je taky asi takový problém, že když už jsme se dostali úplně sice jinam, ale jo. Jako je to furt jídlo, jak jsi říkal ten parmezán, tak mi to hned napadlo, že... S parmezánem na ovoce a když už jsme tady tímhletím oslým můstkem, máma stekla, zase pekla, máme tady sladký, máš ráda sladký, klidně si dej. Miluju, já taky si dám. Tak si dej, to je nejlepší na podcast. Sice tady máme další otázky, ale... Ale musíš člověka trošku potěšit a nebát se mu dát si něco vychutnat, Jakube. Ano, už paní stekla, je to dobrý. Myslím, že to na tebe někam spadlo ještě. Ne. To je jediný, to ty sleduješ, my to nikdo neviděli, něco padá. Já vidím všechno. No, výborný, paní stekla. Tak v tom případě tady mám ještě otázečku, když už jsem tady mluvil, že vidím všechno. Co ty jako učitelka, vidíš v té třídě všechno? Že třeba ty děcka používají taháky a takhle? A jenom to třeba občas neřešíš? Víš, že já jsem jakoby tam mladá, že učitelka, takže já to vidím. A jak u koho? Že to dítě fakt jako snaživí a třeba se nestihlo naučit, protože měl kroužek, takže řeknu OK. Ale když fakt jakoby vidím u nějakého člověka, který to má furt, je to možná nespravedlivý, tak u toho, ale prostě jako to seberu a řeknu jako nedávám 5. Aha. Dávala jsem enka, že se to může opravit, prostě bez toho. Vidím, že dokonce jsem viděla. No. Jednu takovou zvláštní věc a to je, že jsem psala na tabuli. Tenkrát jsem měla ještě 56 kilo, byla jsem hubeňonka, měla jsem taký kalhoty uplý, což jsem asi neměla dělat. Psala jsem na tabuli a už nebylo místa, když jsem se musela vohnout, abych to něco napsala dolů. A jak jsem byla vohnutá, takže jsem trošku viděla periferně jako dozadu, ne? Tak jeden deváťák udělal. To jsi viděla? A on byl, to byl hokejista. To byl hokejista. A byl strašně slušnej. Fakt strašně slušnej, hodnej kluk. My jsme slušný, hodný kluk. Hezký, slušnej kluk. A udělal tady to. A já jsem jako se otočila a říkám, jako si vymyslím jméno Tomáši. A on úplně zrudnul. A ty kluci vedle něj takovej smích prostě, že úplně umírali, až bouchali do té lavice, že nemohli, ne. Říkám, sakra, co to bylo? Já se vám, paní Čoko, omlouvám. Tyjo, takže tohle jsem viděla, takže mám oči všude, ano, vidím všechno, i taháky a nejenom taháky. A co ještě vidíš teda? No to tady ty kromě krmení koně. Já bych to popsal, co jsou na Spotify. Co to máš za výrazy, Jakube? No to je jedno. Tomu se fakt neříká krmení koně, ty vole. Ne, a jak krmíš koně. Ukaž, jak krmíš koně. Takhle, vole. No, tak vidíš. Je to krmení koně. No, takže. Taky rozhodný dnes. Je s váma sranda, hoši. Děkuji. Radši bych se hned vrátila do té třídy plný sígrů. Hokejisti jsou lepší, no, než tohleto. A jak ti vůbec chybí to, že teďka naučíš? A máš plán se vůbec tam potom vrátit? No, vzhledem k tomu, jak jsem už tady zmiňovala, že to je nevděčná práce, tak mě to hrozně baví. Takže ano, chci se vrátit, ale jestli mi to chybí, teď v tuto chvíli nemůžu říct úplně, protože se plně věnuju hlavně těm sociálním sítím, věnuju se psaní knížky a věnuju se dětem. Takže teďka mám úplně jiný vlastně priority a jsem trošku úplně odtočená, ale samozřejmě, že se chci vrátit, že mě to baví. A co píšeš za knížku? O sobě. Celkově jakoby je to můj životopis s motivačním takovým nějakým postojem, protože já jsem se opravdu prošla hroznýma věcma, neměla jsem na jídlo, pro dítě, pro sebe. Měla jsem na tom fakt špatně, jo, a celkově i co jsem si vyzkoušela prací a všeho, abych jako přežila. A mám se nakonec dobře, že to jde, že když člověk opravdu změní svůj pohled na věc, i sám sebe třeba, občas je tam chyba u vás samotných, ani o tom nevíte, tak o tomhle tom vlastně, o té cestě mojí, od dětství. Ani dětství jsem neměla moc dobrý, takže celkově od toho dětství doteď. A kdy tak plánuješ jako mít hotovou? Hele, a než se to samozřejmě sepíše všechno, vydá, dá kontrola a tak. Takže to není ve finální fázi nějaký? Ještě není to ve finální fázi, ale tak do roka určitě bych chtěla, aby už to bylo venku. Aha, jasně, jasně. No a když se jedna z posledních otázek ohledně třeba toho školství, tak jak to ty vůbec vnímáš, to české školství? Je to podle tebe jako na nějaký správné cestě, nebo bys tam viděla nějaké nejlépe změny? Když jsem učila, tak to ještě v rámci možností šlo. Teď jak neučím a vidím, co se děje, že vlastně byla stávka učitelů, že jo, a tohle tak to jde totálně do kytek. Já nevím, jestli to je vládou, nebo jestli to je prostě tím nastavením, že se mění situace kolem nás, ať je to AI, ať je to různé věci a ty školy se nedokážou přizpůsobovat. Nevím, komu mám dávat tu vinu, jestli těm školám samotným, nebo té vládě, ale jde to fakt strašně dolů z kopce a měla by se fakt udělat reforma. To tady říká každý, jako jo, ale nikdo neví jak, ale třeba já jsem koukala, četla jsem článek, že taková VŠE, tak ta už na nějakém oboru zrušila bakalářský práce. Protože bakalářka, vlastně, když ji píšeš, tak to za tebe stejně může napsat AI. že jo, protože tam není jakoby úplně nějaký výzkum. Takže zrušila bakalářský práce s tím, že místo toho si uděláš nějaký svůj projekt, že si otevřeš třeba podnik, nebo uděláš plán, jak otevřít podnik. Jo. To, co za tebe ta AI úplně neudělá. Jasně. A to si myslím, že je správná cesta, protože dávat dneska referáty dětem třeba na střední, na základní škole, však to za tebe stejně napíše, že jo, ten chat prostě... Chatbot, nebo skopíruješ Wikipedii, no. No, to už se dá, to tak dohledávat. Ale jak ty dohledáš, že vlastně, protože tu Wikipedii ty to můžeš dát, přestože ty si to někde obšahlí, že ta AI to dokáže ti tak napsat z x prostě stránek, že nenajdeš, že to je prostě jako okopírovaný. To je jako na tom to špatný. Takže ta AI by se měla vlastně nějakým způsobem líp učit. Ona se začala dávat do škol víc té elektroniky, jakože třeba češtináři by měli učit slohovky psát ve Wordu a ne na papíře, aby se naučili, jo, třeba zeměpisář by měl učit prostě v Google Earth prostě, nebo jo, už jakože se to snaží jako modernizovat. Pomalu a jistě, jo, ale celkově, že nechtějí přidat vlastně nepedagogickým pracovníkům, jako třeba jsou školníci, kteří jsou dost potřební pro tu školu, aby vůbec stála ta škola, že jo? Plus vlastně kuchařky a tadyhle z toho uklízečky, který se dbají o to, aby to tam děti měly čistý a všechno, tak to mi nepřijde úplně fér, jako, protože inflace je pořád vysoká, že jo? A ty platy zůstávají, to je trošku jako divný, no. Je fakt, že jako učitelům, ty mně nepřijde, že by teďka jako nějak strádali, ty mají docela podle mě dobrý vejplaty, no, ale ty nepedagogický, tam to je špatný, no. No jako vzhledem k tomu, že studuješ 5 let vejšku a máš plat jako učitele, jaký máš, tak furt je to málo oproti třeba jiným profesím, když dělat právníka třeba. Mm-hmm. Jo? No, je to takový, jakoby vůči tomu je to to. A třeba taková uklízečka třeba má 18 000, nevím, jestli čistýho. Minimální mzdu bude mít. No, má 18 000 jakoby, a to jako, vím si, že si zaplatíš nájem. Máš děti a jako seš... No jasně, no. Je to špatný, tohle to se myslím. Takže tak. Ohledně českého školství. A ohledně českého školství, jako jde to do kytek, no. Máme tady pro tebe poslední otázku a my jsme toto téma řešili, než jsi přišla. Jaký máš ty názor na domácí úkoly? Jestli si myslíš, že by měly normálně klasicky fungovat, nebo by se měly omezit, protože toto téma je teďka v celku aktuální, tak jaký máš ty názor? A někde ve světě je úplně rušej ty domácí úkoly, že jo? No, oni ve světě i rušej, nebo jsou i školy, kdy vůbec nechodíte s aktovkama do školy, že všechno, veškerý učení máte tam, že jste tam vlastně od 8 třeba do těch 2, tam se máte učit. A jak jdete domů, tak máte mít svoje vlastní jakoby koníčky. U nás v Čechách je trošku problém v tom, že některé děti nejsou vedený rodičema, to znamená nemají kroužky. Oni přijdou domů a jdou ven prostě a dělají kraviny, tak proto asi jsou ty úkoly, aby je ty učitele usměrnili a prostě je naučili nějakým, aby se zvykali na něco, že mají ještě nějaké povinnosti doma. Jo, třeba v tom zahraničí je to jinak tak asi kvůli tomu, že ty děti mají nějaký režim, že prostě musí chodit tam a tam a tam. Tady to ještě tak zažitý úplně není. Domácí úkoly jsou dobrovolný a neměly by být známkovaný. Jsou dobrovolný. A to málo kdo jako ví, ono to je normálně, jsou dobrovolný. Takže jako vždycky byly? Vždycky byly. Nám vždycky říkali, jsou povinný. Teda. No, tak škole, ona říkala, že je povinný. Nevím, jestli to bylo za nás, abych neříkala opolu blbost. Nevím, jestli to bylo za nás, ale jsou fakt dobrovolný. Aha. A pokud za to dostanete 5, že jste je jako neodevzdali, tak se můžete normálně ohradit. Nevím, fakt, co bych asi řekl doma, ty brady, bych řekl, naši máš úkol dobrovolný. No. To by dopadlo hodně rychle. Naši by řekli, že ho stejně udělám. No, přesně. Jako takhle, domácí úkoly jsou fajn, když jakoby ten žák strádá a potřebuje se to nějak procvičit. Na druhou stranu já, když jsem dostala domácí úkol, třeba z matematiky, já jsem byla hrozně hloupá na matiku. Dostala jsem domácí úkol z matematiky, že mi to nešlo, abych to procvičila. Jak jsem ho doprdala, protože když to nechápu a potřebuji toho učitele mít u sebe, že jo. Takže tohle mi přijde fakt jako blbost. Na druhou stranu třeba... A ono, když už ty matematice pak jsou i písmenka místo čísel, tak občas některý rodiče taky říkají, že se to no. Já bych svým dětem, kdybych teďka měl 10letý dítě a to mě přineslo úkol z matematiky a byly tam písmenka, taky tak si Kuba zvládne malou násobilku, na tož písmenka. No, možná zlomek. Rovnice o 2 neznámých, jak máš začít, sakra, jako, že jo, prostě taky bychom nevěděli. Jaký je x? Jak to mám vědět? Ale teďka jsme se ráně bavili a já jsem říkal, můj názor je ten, že a Kuba to říkal. Procvičování doma v pořádku. Pokud dítě si má tu látku procvičit, dobře, to se může brát jako domácí úkol. Ale ne, že to, že jsou i učitelé, kteří řeknou, na příští hodinu se naučte tuhletu a tuhletu látku, budeme z toho psát test. To je práce, to je povinnost toho učitele a to dítě by se mělo vlastně učit v té škole, protože potom vlastně to není domácí úkol, jako to už... Chápu. No já si taky pamatuju, taky mi to přišlo nespravedlivý, protože proto jsem to taky nedělala, protože taky se mi to nelíbilo, že jo, když jsme měli na biologii jednu paníčelku, doteď si ji pamatuju, na Gimplu, a ona nám řekla, druhý den jsme měli mít zase biologie, ona řekla, píšeme zítra z 200 stránek učebnice. 200 stránek učebnice, ne z výcucu, ale z učebnice, takže si přečti 200 stránek učebnice, 1 000 000 výrazů, zítra z toho píšem. Já na ní koukala. Co nemůže, ne ani? Hele, to, jako, to bylo... A škola. Samotný se mi to nelíbilo, tak proč bych to dělala já dětem? Takže já jsem tohle nedělala. Já jsem, když už, tak ano, dala jsem mi třeba, když jsme něco fakt nestihli a potřebovala jsem... Domácí úkol je fajn, když jako ten učitel opravdu nestíhá, ale že si za to nemůže ten učitel, ale třeba ta třída samotná, že třeba se furt jako, tam ruší nebo něco, tak to chápu. Ale na druhou stranu, nevím, no, nedávala jsem ani domácí úkoly, jenom když jsme fakt něco nestihli, nějaký malý prostě cvičení nebo to. Ale tak se tady jenom okrajově zmínila to s těma taškama, to si myslím, že je jako určitě fajn, aby ty děcka to měly někde a nemuseli to furt nosit. Protože když vidíš ty 6-7letý děti, co vážejí 15-20 kilo a 10 kilo aktovku, chudák tam připadává dozadu. To je kravina, ty vole. Moje dcera byla poprvé v životě s bolestmi zad v 6 letech u fyzioterapeuta. A proč? Aktovka. Takže minimálně u toho prvního stupně fakt by se měli nechávat ty, a hlavně prvňáci, oni mají tak těžké tašky, protože každý den mají to samý. Oni nemají jako, my jsme měli biologii 2krát týdně jenom, že jo? Ale oni mají matiku, češtinu, všechno prostě každý den, že jo? Takže to je těžké a teď ještě oni to musí mít zvlášť v těch deskách, aby se jim to nepokrčilo. Takže ty desky taky vážejí něco, že jo? Sešity a všechno. Sešity, ano, všechno, takže je to jakoby problém, no. Tak proto ty dětské aktovky jsou dělané jako stavební konstrukce, že jo? To se nerozbíjí. No, jsou ergonomický dneska, ale furt jako vidím to na těch dětech, že to... No, chodíme k fyzioterapeutovi se 7letým dítětem, to je výborný, no. A děláme cvičení kočičku a týhle věci, protože prostě jí to bolí, že jo, ty záda. Furt se takhle jako kroutí a to... Jasně, no. No, takže ty tašky by určitě na prvním stupni by měly zůstávat ty věci, potřeby. Však jsou stejně v jedné třídě, ne to, že jo. Právě. Nechodí jakoby jinam, takže by měli to tam mít. Ale stejně většina z nich má skřínky, že jo? V dnešní době už je to udělané tak, že většina základních škol má skřínky, ne? Má, no. Ale jako u těch prvňáčků stejně mají tu třídu jednu, do které chodí, tak proč jim tam neudělají poličky a nenechají to tam, nepojmenujou to prostě podle jmen a nenechávají to. Kufříky tam mají na pracovní činnosti, kufříky na výtvarku taky, že jo, tělocviky si tam taky nechávají v té třídě, tak proč tam nemůžou nechávat tady ty učebnice, že jo? Jdeme udělat petici, zakážeme domácí úkoly. Přesně tak, dámy a pánové. A s touhle bombou se rozloučíme s tímhle svým podcastem. Máme tady na tebe ještě nějaké otázky z Hero Hero, který si od fanoušků, který si probereme, ale děkujeme, že jsi dorazila. Děkujeme moc. Děkuji za pozvání, bylo to s váma moc fajn. To jsme rádi. A vy se mějte hezky, dámy a pánové, uvidíme se zase příště. A buďte hodní na své učitelky a ahoj. Ahoj. Ježmere, kdy už? Sakra, musíš ukázat víc, to nejde takhle prostě. Já jsem fakt nad tím uvažovala, že si založím OnlyFans. Já jsem začala vlastně s vietnamským klukem, takže když mě seznáme vlastně s rodičema, no oni mají úplně jiný svatby. Co je pro tebe finančně lukrativnější? Sociální sítě nebo práce učitelky? Ale prosím, jsou i u nás v Karlovarském kraji učitelé, kteří mají třeba 60-70 čistýho. To já myslím, že brání jako nejlepší jako základní škole. A 4 miliony měsíčně to bylo. Nejlepší je těm dětem říkat, že nemáme peníze. Můžu říct, jak se vychovávají děti vietnamský tady, že jim je úplně jedno, jestli tam žere písek nebo něco, jo. Polívka, ne? To je to fočko. Aha. Takže se musí číst nějak f. A kdybyste řekl fo, tak je to kurva. Proto se moc jakoby... To řekl fobo. Tak proto máš bumbo nebo polívkovej táta. Nebo kurvovej táta. Já jsem k němu přišla na návštěvu do rodiny a hned se mi urazila. Já vůbec nevím, co jsem říkala. Jenom jsem chtěla polívku.